Nyní jsme se dostali ke stánku Asusu, kde jsme si mohli vyzkoušet telefon Asus Zenfone 2. Ten byl sice představený již dříve, ale teď je to poprvé, co jsme se jej mohli osahat naživo. Hned zkraje musím říct, že ta konstrukce působí trošičku víc plastově, než se mi zdálo při představení, takže to byl takový první dojem a možná takové menší zklamání. Stejně tak rámečky okolo displeje jsou zejména ve spodní a horní části poměrně široké, takže telefon je se svým 5,5 palcovým displejem poměrně velký. A na druhou stranu zdá se mi trošku lehký, když zde máme toto zařízení, které to trošičku zkresluje. Můžete se ještě podívat na design. Telefon takhle z boku působí tence, ale zde se rozšiřuje, takže to je také takové spíš standardní či průměrné. A tlačítko zapínání je na horní straně, což není úplným překvapením, ale možná takovou zvláštností jsou tlačítka pro ovládání hlasitosti, která se po vzoru telefonu od LG přesunula na zadní stranu. Když se podíváme na hardware Asusu Zenfone 2, tak ten je poháněn oproti jiné konkurenci čipovým řešením od Intelu. Konkrétně zde máme 4-jádrový procesor Intel Atom Z3580, existuje ještě verze s procesorem 3560. Stejně tak u tohoto modelu máme v uvozovkách pouze 2GB RAM paměť. Proč pouze? Existuje i výkonnější varianta, která nabídne 4 GB RAM paměti. Asusu se povedlo zabudovat systém Android verzi 5.0, takže i to prostředí Zen UI, které jsme v recenzích poměrně chválili, zde běží na Androidu 5. Takže to byl takový první pohled na Zenfone 2, který nás zprvu velmi oslnil. Na druhou stranu možná menším zklamáním je ta plastová konstrukce, která bych řekl, že působí lacině. Na druhou stranu Asus začal tento telefon, nebo označil tento telefon poměrně lákavou cenou, takže to by mohli budoucí uživatelé lehce odpustit.